ty máš zase místo rozumu apetit. Co pak nevíš, že Déčko slaví narozeniny? A my mu upečeme dort. Trochu cukru. A taky trochu pepře, aby mělo šmak. A hlavně jednu svíčku, protože to jsou první narozeniny. Mňám, svíčkovou já miluju. Déčko slaví narozeniny a dárky dává dětem. Wafle s jahodovou omáčkou. To zní lákavě. Wafle a jahody. Jo, tak sem dej wafle a jahody a jíme, ne? Ale Oskar bude ty wafle péct, aby byly domácí. Ty jsou vždycky lepší. Aha, domácí, jo. Něco jako domácí sádlo. No. Domácí tlačenka. No, ale... Domácí zabíjačka. No, tak dost. Prostě z domácích surovin, chápeš? Sami si to upečeme, sami si to i sníme. No, já bych si to rád snědl sám. Ale s pečením je to už u tebe horší, viď? Pečení mám rád. A já mám ráda... Wafle. Reggae. Jo. Jo, viď wafle máš, nade všecko rád. Jojo, wafle. Wafle vždy rád, když jsem žít, i když nemáš hlad, s jahodama mňám. Wafle, puk, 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 s jahodama wafle, puk, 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 mňám. Jo, hele, zmatená bílá paní. Mohla bych se tu ukrýt? To je ségra. Potřebovala jsem utéct do sousedního království. Je princezna. Před svatbou. Utíká před princem na bílém koni. Kazi svět pohrozil našemu království, že naplánuje revoluci. A sesadí mého otce z trůnu, pokud se mu nepodvolím. Cože? Revoluce? To je asi nějaká nová pohádka, že jo? Pohádkou to vždy začíná. A šťastným koncem končí. Ne, svatbou. Hele, můžeš tady zůstat, ale budeš mi pomáhat s vařením. Tak to si raději vezmu kazí světa. No, abyš radši třídit šroubky, ty nemehlo. A je po revoluci. Můžeme dál vařit. Je to sladké, krásně červené a roste to v létě nejen na zahrádce. Co to je? Meloun? Ale jdi ty, jahoda přece, královské ovoce. Proč královské? Co pak se jahodami cpali králové? Jo, cpali. Na královských hostinách byly jahody opravdu jedním z nejoblíbenějších pokrmů, ale jahody jsou daleko starší než všechny královské monarchie. Naši předci je mlsali už v době kamenné. S cukrem nebo se šleháčkou? Asi ani s jedním. Tehdy lidé ještě cukr ani smetanu neznali. A co bylo dál? Lidé začali jahody pěstovat už ve středověku. Tehdy ale ještě nevypadaly jako dnes. V 17. století prý přivezli francouzští korzárové z Ameriky do Evropy nové odrůdy jahod. A zahradník krále Ludvíka 15., nějaký Antonio Duchesne, z nich vyšlechtil krásně velké a sladké jahody, jaké máš rád. A co my? Kdy se jahody dostaly až k nám, do Česka? Až za 200 let. Cestovatel Rudolf Strimpel tajně přivezl několik sazeniček jahod z Ameriky a začal s jejich pěstováním. Šlo mu to? To víš, že šlo. Jahody začal živit klasickým hnojem a rostly jako po másle. A tak se stal cestovatel Rudolf největším pěstitelem jahod na celém světě. Vážení, přináším vám reportáž přímo z vlastního kurníku. Představte si, že jsem sezobla celý košík jahod a stala se ze mě svítka kropenatá. Vážně, celá jsem se osypala. Asi jsem na jahody alergická.
Prostě jsem to pro vás zkusila na vlastním těle. Podle odborníků na slovo vzatý jahody opravdu mohou způsobit takzvanou kopřivku. Viníkem jsou prý kyseliny jablečná, citrónová a šťavelová, kterých jsou tyhle červené bobule plné. Proto pozor, až budete jíst jahody, nejdřív si jen zobněte a chvíli počkejte. Když vám nevyskáčou na kůži žádné pupeny, teprve pak se dejte do masání. No a já jdu splasknout. Pa! A pustíme se do toho. Je rozpuštěné másličko, to já miluju. Jo, to je cukr, jo. Krupicový, ano. A tohle? Vanilkový. Vanilkový cukr, to bude sladký. To bude moc dobré. A teď to rozkvedláme, a víš proč? Protože máme kvedlačku. No, správně. A dáme do toho vajíčko. Nebo raději rovnou tři. Ho, čím víc, tím líp, že jo? Ano. Aspoň budu mít plné bříško. Já taky. A teď? Teď tam dáme mouku. Aha. A tohle? Ještě hladkou mouku. Mouky není nikdy dost. A prášek do pečiva zamícháme. Aha. A co ještě? No chtělo by to vanilkový pudinkový prášek zalít ještě mlíčkem. Jo, podívej se. Z toho bude dobré těstíčko. Mňam. Mňam, mňam, špindíra. Nože brousy nepotřebujeme. Zkuste to radši u sousedů. Jaké nože? Ty u nás doma brousí macecha a moje nevlastní sestra. Ale na mě. Trochu divočejší rodina, že jo? A proč to by nikdo nepomáhal? Cože? No třeba holoubci jako mě. Tak to by si mohla zastoupit, Popelko. Podívej, do jedné mísy jsem smíchal mouku s cukrem, do druhé vajíčka, mléko a máslo a potom jsem to všechno zamíchal dohromady metličkou. Tak chceš, abych to zase rozstřídila, viď? Ne, proč? Naopak, chci, abys to ještě víc zamíchala. No, tak to si radši ten ples nechám ujít. Zlatá macecha. Víš co, běž na ples popelářů. Jo, běž, běž, nebo nám umažeš těsto, ty. Čím mě budeš dneska krmit, ty chytruha? Jo, chytruše, no tak počkej, přece tě budu krmit jahodami, to dá rozum, nebo bych ti měl dát něco lepšího? Měl bys mi dát svatý pokoj, konečně! Náhodou, ty pručoune, jahody jsou takový malý červený poklad a najdeš ho na zahrádkách i v lese. Do lesa? Zásadně nechodí! No tak to, aby si začal. Rostou tam totiž malé lesní jahůdky, sladké a šťavnaté. A říká se, že jsou ještě o drobet zdravější než jahody zahradní. Jo jo, zdraví, to mě baví. Víš, že v jahodách je spousta vody a vlákniny? Taky v nich najdeš spoustu vitaminů a minerálních látek. Třeba mangan, který nás dělá hezčími, veselejšími a čipernějšími. Veselější bych byl, kdybych tě nikdy nepoznal. No, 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 už zase začínáš. Představ si ale, že třísloviny, které jahody obsahují, ti pěkně vyčistí střívka. A vitamín C ti zase pomůže při horečce a nachlazení. Proti blbosti asi nefungují, co? Nebo že bys jahody neměl rád? Tak to by se zdivil, ale jahody miluje i náš mozek a naše nervy. Tak co, dáš si konečně sladkou jahůdku? Nedám! Leďa se zmrzlinou v oplátku. Ten jím. Ale měl bys vědět, že nejzdravější jsou jahody čerstvě utržené rovnou ze záhonku. A zralé, to dá rozum. Když je budeš kombinovat s jinými potravinami, hlavně s cukrem, začnou v těle kvasit a zpomalí trávení. No jo, ty musíš být pořád nejšetřejší. To víš, to jsou léta praxe a odříkání, kamaráde. Končíme! Už mám z tebe kopřivku. Já jsem zase doma. Na zámo. Tak, 20 minut to odpočívalo. A je to jezinka, bezinka. Mohla bych se u vás ohřát. No jistě, co tě k nám přivádí až do kuchyně? Macecha mne poslala pro jahody. Ale to musíš do hypermarketu, Maruško. Ale oni musí být čerstvé, právě utržené.
No já budu dělat jahodovou omáčku, jestli mi pomůže. No počkej, tohle jsme si nedomluvili. Já mám jenom vzít jahody a jít. Vem raději do zaječích. To ať radši přijde Macecha se ségrou, ti by mi aspoň pomohli. Věřili byste tomu, že jahodovou příchuť má celá spousta věcí kolem nás? Tak schválně. Ráno se vzbudíte a zuby si vyčistíte jahodovou zubní pastou. Máma vám uvaří jahodový čaj a k němu třeba jahodový puding. Když jste nemocní, dá vám sirup s jahodovou příchutí a rozpraskané rty vám natře jahodovou pomádou. Po svačině si můžete dát třeba jahodovou žvíkačku. Jahodové jsou bonbóny, sušenky a dokonce i vůně. Já mám ale ze všeho nejraději jahodový koktejl. A co vy? Pěstujete si doma jahody? No my v loutkovým divadle nemáme zahrádku, no. Ale to přece nevadí. Jahody se dají pěstovat i v květináči na balkóně. Existuje celá řada odrůd, jen si vybrat tu správnou. Jahody v květináči? No to jsem ještě neslyšel teda. No, má to i výhody. Jahody nasadíš do závěsných truhlíků a ušetříš tak spoustu místa. Nemusíš je plít a nikdy ti je nesní slimáci. A slimáci mají rádi jahody. Jo. To bys koukal. Jahody milují zvířata i lidé. Pochutnávají si na nich nejen slimáci, ale i ptáci, mravenci nebo housenky a větší zvířata. Tak já to zkusím. Zasadím si jahody, pak si z nich upeču jahodový dort. Nebo raději jahodový koláč. Tak to už nechám na tobě. Každopádně ti povím, že jahody se skvěle hodí do spousty sladkých dezertů. A tudy všechny jahody nesním. Můžu si je schovat na potom. Skladovat čerstvé jahody je trošku obtížné, protože se rychle kazí. Ale můžeš si je schovat třeba do mrazáku. Jahody prostě nasypeš do sáčku, anebo je rozmačkáš s cukrem a zamrazíš. A v zimě si uvaříš třeba jahodovou omáčku. Nebo jahodový. Ten miluju. To je dobrý nápad. A víš, jak se takový jahodový koktejl připravuje? Jahody nasypeš do mléka, přidáš trochu cukru a všechno pořádně rozmixuješ. Koktejl nejlépe chutná pěkně vychlazený. Osvěží tě a nasytí. A co ty? Jak máš jahody nejraději? Jen tak, beze všeho. Aha, a teď už jenom omáčku. Je, nakrájíme jahůdky. Hezky na půlku. Mně se spíhají sliny. Dáme to do kastrůlku. Tak, zasypeme cukrem krupicí. Aha, a to bude asi šťáva z pomeranče, že? Přesně tak, Bráško. Zalijeme to a necháme ohřát. Já se tak těším. Už tu zás. Zavaš mi střevíček. Prvně musíš naučit zpívat tady tuto medoňku. To není žádný problém. Naučím zpívat úplně každého. Až ztratí svoji píchu, pyšná princezno. Aby ty si nezapomněl vymazat ten vaflovač tukem. Mašlovačkou. Mašlovačkou? Co to je? Princezna tě bude poučovat. Tohle je mašlovačka. Taková moderní. Tak co, kdyby jsme si zaspívali? Tak jo. Už je to uděláno, už je to hotovo, dáme vafle do vaflovače a zvaflujem to na novo. Dneska si dám na obědy, promiň zubní kartáčku, máme totiž maminčinu jahodovou omáčku. V malé vesničce v Čechách, v chaloupce u lesa, kde lišky dávaly dobrou noc, bydlela chudá rodina Vávrova. Máma, táta a 10 dětí živili se, jak se dalo. Ale občas, když se dařilo a táta nějakou práci měl, i trochu tvarohu a másla z trhu přinesl a to pak byly hody. Máma zadělala na tvarohové knedlíky plněné jahodami a děti se cpaly, až se jim boule za ušima dělaly. Jednou projížděla jejich vesnicí bohatá královská družina až z daleké Francie.
kočí s kočárem na kámen najel, kolo u vozu se ulomilo a dámy v drahocenných šatech i pánové se zlatými meči za opaskem z kočáru vypadli. Na zem dopadli a natloukli si zadnice. Táta Vávra nějaký lomo zvenku slyšel, z chaloupky vyběhl a viděl to na dělení. Děti zvolal a utíkal panstvu na pomoc. Když máma Vávrová viděla, koho to táta vede, ruce zpráskla. Co jim jen nabídne, než táta kočár opraví? Už ví, má hrudku tvarohu, uvaří knedlíky. Celá studen červená servírovala panstvu jahodové knedlíky a bála se, že šlechta zvyklá na vytříbené laskominy se jí vysměje. Panstvo však bylo veselé a vlídné a chudý český pokrm ochutnalo. Jaké zavládlo v chaloupce nadšení? Magnifik! Bravo! Excellent! Nic tak dobrého cizinci ještě nejedli. Všechno snědli, talíře vylízali a nedali jinak, než že recept na ty skvostné ovocné koule koupí a zlatem zaplatí. Vávrovi si od té doby dobře žili, ale nespichli, zůstali skromní a k lidem vstřícní. Jo, to je pozor, to je ten, jak se to... Mixér! A ten to všechno rozšmelcuje. Teda to bude dobrota, podívej, vytřeme to hezky tou mašlovačkou, tak? A proč? No, aby se to nelepilo. Aha. Yeah. První wafle pro mě, první wafle pro mě. Rozhodně všechny wafle budou patřit mě. To je krása. To je pro mě. A to je pro mě. Taky pro mě. No to je krásná jako noc. Jo, veselá, smutá. Ty jsi šíleně má princezna. Ne, já jsem šíleně smutná princezna. Šíleně divná. No a co? Mě to úplně jedno. Mě taky. No neupeču se z toho jako ty wafle. Ale já musím být smutná, aby můj tatíček mohl vyhlásit to, že ten, kdo mě rozesměje, toho si vezmu za muže. Aha, tak, aby si pak nevzala mistra Bína. O jo. Asi nebyl moc dobrý nápad, viď? Ale jo. Slyšeli jste už o Wimbledonu? Nejslavnějším a nejstarším tenisovém turnaji na světě? Koná se každý rok v západní části anglického Londýna, a to na přelomu června a července. A možná právě proto k němu neodmyslitelně patří nejen bílé oblečení tenistů, ale i jahody. Těch se tady od roku 1877, kdy se turnaj konal poprvé, snědly tuny. Podávají se zde se smetanou a s šampaňským. A jahody si dopřávají nejen diváci, ale i sami hráči. Bez jahod by Wimbledon prostě nebyl Wimbledon. Přátelé, vyslala jsem své slabičí kolegyně na průzkum mezi opravdové světové celebrity. Zajímalo mě totiž, jak to filmové hvězdy dělají, že mají tak krásné a bílé zuby. A to byste nevěřili. Pokud vlastní opravdu vlastní chrup, za jeho bělost prý vděčí i jahodám. Malá zrníčka na jejich povrchu totiž pěkně obrousí povrch zubů. A hvězdy pak mají opravdu hvězdný úsměv. A kdyby vám náhodou jahody nechutnaly, můžete zkusit žvíkat čerstvý špenát nebo si zuby čistit bílou stranou pomerančové kůry. Kam se na ty přírodní skvosty hrabe zubní pasta, teda to je pecka děcka, ale zubní kartáček rozhodně nezahazujte. Tak se igra, podávají se wafle s jahodovou omáčkou. Dobrou chuť. Oh, jak urozeně povznášející. Za oknem je princ! Co mám dělat? Připrav se! No, a neměli jsme ještě svíst tu princeznu? No jo, to asi ano, když jsme drací, že? No, konečně bych se trošku najedl. Ale ty wafle s jahodovou omáčkou byly skvělé. Co? Jaké zase štafle? To jsme snad nejedli, nebo jo? Řekla jsem snad štafle, já jsem řekla wafle, ty hnutá hlavo. Ty hnutá hlavo? Proč hnutá? Ty seš uhnutá. Že vždycky, když se najíš, nic neslyšíš, to je zajímavé. Když spíš hlavu do jídla, neslyšíš? Aha, já
Já už vím, ty si cpeš jídlo do hlavy, aby si neměl tutou. Ty tutá hlavo. Já jsem jahodová, jahodová Edna. Promiňte, trochu jsem se nechala unést, ale zpátky na zem, teda vlastně do studia. Doufám, že jste se dnes poučili, něčemu se přiučili, nebo jste si aspoň pochutnali. Já jsem teda plná vaflí s jahodami i informací. Mám plné břicho i mozek. A to je nejlepší na chvíli si natáhnout na hřadlo. Takže než si dám šlofíka, pište, malujte, kreslete, básněte. Já si to pak všechno přečtu, fakt. Adresu dobře znáte, tak pa, já jsem jahodová, jahodová Edna. A teď si dáme drac moji malé opáčku. Kuchařici ví jak na to, překvapí vždy celkem za to. Koukni na ně, pak to zkus, na dobroty mají vkus, je s nimi přina. Jsou to prýma draci, vaří líp než v restauraci, tak s námi chvíli buď, přejem dobrou chuť. Dobrou chuť. Mňam.